Zlínský útočník Antonín Honejsek je dalším vítězem projektu Extraligová nej. Vyhrál v soutěži o nejšikovnějšího hráče. K výbornému času ho dotlačili hlavně spoluhráči. Tak my jsme si dělali srandu s klukama už ze začátku, že neprojedu ty modré hrazdičky, takže si tam jsme dělali srandu trošku. Takže to vítězný gesto nakonec bylo vlastně spíš proto, že se mi to povedlo na poprvé projet dobře, takže a potom si mi vlastně i ty říkal, že to je dobrý čas, takže jo, já jsem byl spokojený hned po té jízdě. Zlínský útočník zajel o 44 sekundy lepší čas než loňský vítěz Michal Bulíř a potvrdil správnou volbu disciplíny. S pukem se totiž mazlí moc rád. Já myslím, že se snažím nebo hrát stylem být dobrý bruslař a mít šikovný ruce, nebo tak to bych řekl, že se charakterizuju celou tou kariéru. Někdy mi to jde líp, někdy hůř, takže pracuji na tom celkem často, hodně si hraju s tím pukem, tak to míchání je, si myslím, takový to nejmenší, co můžu pro to udělat, ale děláme to, změřujeme se tomu i vlastně teďka s asistentem trenéra po tréninku, takže bych řekl, že jo, že se na to zaměřuju a snažím se to potom v tom zápase využít. A krásná akce Honejska, je to 5-1, tohle byla velká paráda. Ale tady si myslím, že jsem využil jak rychlost, tak ten dribbling z toho kejku. Šikovnost má ale útočník Beranů zakódovanou v genech. Výborně zvládá i další sporty. Vyrůstal jsem venku, na ulici, na baráku, takže vždycky jsme sešli parta 10 kluků, zazvonili jsme na sebe a chodili jsme hrávat, ať už to byl basket, ať to byl tenis, cokoliv, takže si myslím, že to je, nebo myslím si, že i pro nastupující generaci je to strašně důležitý aspekt měnit ty sporty a dělat víc věcí zároveň. Kdysi to uměl i na gymnastickém koberci. Já jsem chodil jako malej, takže to si myslím, že mi pomohlo, umím hvězdicí, umím kotoul. Ale dnes, když to děláme v létě, tak se mi trenér směje vždycky, takže asi to už tak dobrý nebude. Antonín Honejsek kotouč na hokejce dokonale cítí. Pomáhá mu totiž jedna specialita, zbroušená hůl. Viděl jsem to u Jardy Balaštíka, když jsem přišel do Ačka. On si tu hokejku brousil na brusce trošku, aby mu se dělal líp v ruce, aby líp držela. Takže jsem to potom vyzkoušel, líbilo se mi to a už mi to tak nějak zůstalo. I když letos třeba jsem to začal dělat až později, teďka poslední měsíc, protože já tu hokejku fakt celou brousím, dá se říct, od konce až po špičku, takže je to náročný celkem, vždycky mi to trvá 20-30 minut, takže bolí mě z toho ruka. Vždycky někdo přijde nový, zeptá se mě, proč to dělám, já mu řeknu, že je lehčí ta hokejka, oni nevěří, ale potom se to vyzkouší a jde to poznat fakt hodně. Takže hlavní ten důvod je, aby byla fakt lehčí a je samozřejmě i líp do ruky potom pasuje. Další zajímavostí Antonína Honejska jsou omotané brusle bílou páskou. Dřív takto omotával brusle tkaničkami. Tohle ze zvyku zůstalo. Tak jsme si to dělali jako děcka, že jsme si ty tkaničky motali kolem celé brusle, takže já těžko říct, nevím, kolik s tím hraje hráčů teďka v extralize, já vím, u nás šatně pár, jo, fosťák vlastně, my sedím vedle sebe, takže si to motáme. Říkáme si vždycky, že nám chybí akorát rodiče, aby nám to podrželi. Trénování dovedností využívá zlínský útočník i videa z internetu. Víte, od koho odkoukal nejvíc triků? Já jsem miloval strašně Pavla Daciuka, ještě když hrával v NHL v Detroitu a ten měl každý zápas několik tady takových šílených věcí, takže na to jsem se vždycky rád díval, pak jsme to zkoušeli a zrovna od něho jsem používal jakože několik věcí v těch zápasech, takže to si myslím, že mi opravdu pomohlo, tady ta vizualizace nahý přes ten internet, ale dneska v dnešní době už na tom internetu jsou vyloženi i videa jenom o tom, jak má člověk bruslit, jak má držet hokejku, jak má držet tělo, takže pro ty kluky mladší je tam toho daleko víc. A tradiční otázka na závěr pro vítěze disciplíny. Co by poradil mladým hokejovým talentům v začátcích jejich kariéry? Trénovat prostě navíc, protože když budeš trénovat tak jako, nebo jenom s týmem, tak nikdy nebudeš lepší a jestli chceš mít nějaký ten aspekt té hry lepší jako ostatní, tak si myslím, že toto je potřeba dělat sám potom tréninku, dejme tomu.